Tady. Díky, díky. Tak přesně tuhle větu jsme nikdo slyšet nechtěli. Tímhle bych tě chtěl přivítat u nového videa a rovněž u videa, kde jsme rozřezali S14. Určitě znáš tu situaci, kdy si koupíš auto, je tam taková malá dírka, ne v Hanovém případě teda. To už se vědělo. To už se vědělo. Je tam taková malá dírka a řekneš si, hej, jenom to zjistíme, jak je to velké, jenom to vybrousíme, vyřežem a bude to jak nové. Vítej u příběhu jako S14. Tohle je taková dírka. Prostě a jednoduše se začal řezat, aby se opravila fakt reálně taková dírka, že? Jo, to bylo na pár místech taková dírka. A já říkám, kluci, já se toho bojím, že prostě se do toho řízne a bude to v háji. Tak se do toho řízlo, z takové dírky byly takové dírky a nakonec z toho je vlastně celý ten ohyb ve přední části únosníku úplně off. Paradoxně ale, to auto tak nevypadalo. No to ne. Jako to, že tam bylo bodíčko zastříkané a vypadalo to, že to je všechno ošetřené a krásně vyvařené. Ono to je vyvařené, ale ne úplně všude. Bylo to zastříkané bodíčkem a i přesto, že jsme to zkoušeli, tak stejně prostě se tam našlo tohle, no. Asi to zvedneme a půjdeme se na to domů podívat, ne? Mhm. Tak. Máme také tušení, nebo je to hodně pravděpodobné, že 14 dostala na tuhle stranu nějaký naraz. Je to tady takhle celé pokřivené. Vypadá to, že i tady ta část je prostě taková dost dobitá, je to vyplatované novýma částma. Tady tohle je taky takové prostě pozohýbané. Je vidět, že má svoje za sebou, ale přece jenom je to fakt staré auto, no. Fakt staré auto. Ale ty z toho nepřirovnával trošičku i ke svojí 14, že? Já si myslím, že jsme na to celkem podobně. Ty máš předek, a ty měl zadek. Já měl úplně kompletně projezdlý zadek. Pane, vlastně předek si měl zase dobrý, ale. Jo, tam skoro nic. A tady je to naopak. No, každopádně. Z téhle dírky je tohle. Bylo to kompletně vyrezlé, kompletně zrezlý prach. A vlastně tady je to z dvojplechu, že? Tady je, tady je ten hlavní plášť a tady je ten zaoblený. Přesně. A oba dva byly úplně rozežrané, no. No já si myslím, že ten vnitřek byl primárně tím, že tam zatekla někde voda. Musela. To určitě. To je stoprocentní. A dostala se tam a ten koberec podle mě nasal vodou a prostě už to začalo pracovat, no. Ale jako je to prostě starý Japonec, to je jako marné. Dobrý den, já jsem se přepadl na tu 14, ale ona vypadá trošku jinak než na tom inzerátu, ne? Dobrý den, hlavně dodržíte ten odstup, jo, 2 metry. To bylo boura, ne? Mně se tady ten blatník má trošku jinou barvu. To je originál, to akrát haže jiný ostín právě od toho slunka, víte? A ty lemy, to tak je, jo? To tak je originál? Jo, hlavně dodržíte prosím ten odstup, ano? Bohužel situace je dnes jaká je a proto je dobré, že existují i jiné varianty, jak si ověřit své budoucí auto. Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. No ale nicméně, tady byla další díra. Tady byla další díra a ta řidičová strana to nebyla tak hrozně hana, ne? No ale i tak je na to velice podobně. I tak jsem vlastně musel otevřít tady ta část venkovní celá a i tak se vlastně musel vyvařit ten vnitřek. Jsem na tom dost podobně. Aby schápal, tak Hana strašně baví karosařinu. Když je jí málo. A vyvařování 14, S14. Jako, mně se líbí, že prostě si tady tu hranku vyladil. Já bych na to třeba neměl nervy, jako. Fakt. Jako já prostě na tohle prostě nemám. To jako říkám na rovinu, jak to je. A já bych prostě na tuhle jakoby puntičkářskou práci úplně ohýbání plíšku a všeho takhle tvarování, abych na to neměl nervy. A hlavně já neumím tolik svařovat, že já se to učím. To kámo vypadalo tak špatně, že... Paradoxně u S14, nebo tady u téhle mojí teda, není zhnilý nosník. U Variora i u vlastně T613, tak na jedné straně ten nosník je prostě vždycky zhnilý, nevím proč, jestli tam nějaká výrobní vara, jestli tam zateče voda a prostě to zhnije. Tady to není, tady jsou ty nosníky krásné, ale ta podlaha utrpěla strašně moc. Ještě tady u 14 tak je celkem dost velký problém zadní zvedací body a kousky vlastně konce prahu jste v, dal by si říct, přední části. A hlavně nejhorší je, že oni to prostě zvedali jak prasata. Mm-hmm. Tady a prostě se to celé pozohýbalo a rozklížilo se to a už prostě to je konec.
To prostě si fakt, možná bych tady mohli udělat nějaké silnější, silnější místa na zvedací bod vyloženě. A zvedat to tam. Já vím, že jakoby zadek budeme vyměňovat tam. A vlastně teoreticky to je jedno, protože když budeme měnit předek, tak to můžeme zvednout za bežbar, když jo, to přijde. A nebo za tady ty oka. Jo, a nebo jestli za to, takže to asi není třeba. Každopádně se ta linka celá musí opravit, no. Tady už je to vlastně udělané. A tady už to zůstane, asi tady je to hezké, ne? Jo, celá. Jako není to úplně rovná plocha, ale... Aha. Vidím, že tady, tady ta kapsa to bylo celé. Byla taky. To je kompletně tady tak otevřené až sem. A to je právě největší problém už ten nástek. To jsi měla taky zníle, že? Asi jo. Kompletně. Mm-hmm. Co je super, tak tady je plastová nádrž. U Eva je fleková. Samozřejmě kompletně byla pohnilá, musela se celá repasovat. A byl z toho chycena i karoserie. Tady je tím, že je plastová, tak z toho nádrž nic není. A tady je to podní krásné, takže úplně super. No a jinak tady vzadu je to celkem v chillu, ne? Jo, tady to nebylo tak hrozné. Tady se jenom dodělal tady ta drbka. Tak jak jsi říkal, malička dírečka, tak jo. Menší plíšek. To je nejhorší, to fakt, vždycky si řekneš, že to je kousek a prostě řízneš a jakmile řízneš, tak už je konec. Už prostě musíš jet, tam přesto nejede vlak. To jo, nenecháš to tak. Ještě jsme si vlastně všimli, že oni vyvařovali tehda už tady ten podběh, že? Jo, oba dva. Tady to vařili, oba dva podběhy. No, mohli si s tím dát trošičku líp záležet, no. Ale, jako trošičku mě mrzí, že ta S13 zvenku byla fakt krásná, nebo je krásná, ale prostě tohle bylo zanedbané, no. To ti ani jako nepřijde, víš co, jsme to měli zvedle, prostě dívali jsme se na to, tak na to bodičko fakt strašně moc věci zakryl. Mm-hmm. Jaké jsou teda, Hané, ještě plány, co se týká vyvařování? Teď se vlastně musí dokončit ty kapsy, tam už je vlastně hotová ta vnitřní a teďka ještě tam musím dodělat tu vnější. Jasné. A na této straně bohužel obojí. Jasné. Dělám to všechno z jedničky plechu. Aha. Ten se celkem dobře tvaruje a je to hrubější než originál, co Japonci tam dávali. Jasně. Takže to vydrží trošičku díl. A vlastně všecko zatíráš asi Brunoxem, ne? Teďka. Jo, to co jde, prostě tam, kde už se nedostanu, tak to se zatírá Brunoxem, anebo když je to nový plech, tak používám barvu Formex. Jestli chcete, můžeme si ji klidně ukázat. Můžeme ukázat, určitě. Tak jo, tak tady je ta barva Formex, je to teda normálně základní syntetický nátěr. Používá se i na pozink, já teda nepoužívám pozinkový plech, ale i tak to dobře kryje. A používám to teda na ty nové plechy, které ještě nejsou jakoby zrezlé. A zatím mám s tím dobré zkušenosti. Už jsem vlastně, vím, že to používají i někteří lidé na veterány, tak jsem to vlastně od nich takhle převzal. A to se dá koupit asi normálně třeba tady? Jo, normálně paní Tofilové se dá koupit. To je jakoby nové stavebniny hobby prostě, takže. A cenovka? Kolem 230 korun nebo tak. Jedna ta plechovka. Mhm, tady taková malá. No a potom používáme samozřejmě Brunox, s tím jsem se jakoby poprvé setkal u renovace Eva. A je to taková fialová vodička a ona buď to jakoby zastavuje korozi, z toho korozi se jakoby naleptá a stane se z toho epoxidový základ, anebo vlastně, že budeme potom ošetřovat podvozek, co si ukážeme v dalším díle, si ukážeme krok po kroku, jak to my jakoby děláme, možná má někdo nějaký jiný návod, jak to dělat, my jsme se to naučili takhle vlastně od jednoho Lakoše, vlastně od dvou, od Davida a od Peti, takže jsme jako tak zase pososali informace, a rozhodli jsme se, že o tom natočíme i video, takže v příštím díle si ukážem, jak se vrství jako podvozek, jak se to celé připravuje, co se dává druhá vrstva, třetí vrstva, čtvrtá vrstva, čím to uzavíráme. To si všechno ukážem a jak říkám, Brunox, jako za mě je to super. My jsme to používali vlastně už na Evu a teďka to používáme vlastně postavně úplně na všech autech. A buď se to dělá takhle v plastu, to je litrovka. A samozřejmě vyjde líp, ale dá si koupit i ve spreji. Mm-hmm. Ale ten vychází hůř. Tohle si prostě dáš do nějakého kalíšku a ještě co si to. A nebo to můžete dát dokonce do pistole. Jo, dává, já jsem to do pistole nedával nikdy, já jsem to vždycky jenom přes štěteček. Paní říkala, odkud jsme to vlastně kupovali, takže to můžeš normálně dát do pistole a nastříkat s tím celý podvozek. No okay, tak to ale je, musí to dlouho schnout, to jako si řekneme příště. To si všechno ukážem, protože to tímhle začíná vlastně konzervace celého podvozku. Ale o tom v dalším díle. Hned tady je parádně vidět, jak vlastně spodek toho auta, nebo to, co vidíme, bylo ve své podstatě hezké, ale zevnitř to bylo kompletně rozežrané. Přesně tak a to je právě, že to nejhorší, že tady ta část v autě nikdy nejde vidět, to ani při koupi prostě nepoznáš. A tady vidíte, že toto je ještě originál plech, vnější strana, a tady prostě zvnitřku originál a prostě už tady kus chybí, jako asi tolik. Prostě celý. Já si myslím, že prostě nasáhla tady ta izolace
a díky tomu to začalo prostě pracovat, no. Jestli tam jako nikdo třeba neměl právě ty gumové koberečky, ale třeba obyčejné textilní, tak prostě, a jezdil s tím samozřejmě zimně, tak musel dostat být. No jasně. Tak to, v Miatě, tuhle zimu, kámo, no my žbuňkali koberečky normálně. To se na to bude muset taky potom podívat. Hele, pamatuješ si, když jsme začínali dělat S14, tak co jsme si říkali, že za dlouho bude hotová? No za 14 dní, no. No. A realita je ta, že to budeš dělat kolik to? 3 týdny? 4? Jo, 3. 3 to by už fakt mohlo být hotové. Protože prostě přesně, dávej si na to bacha, když chceš cokoliv vyvařovat na autě, řízneš a už musíš prostě jet, takže a dopadlo to takhle. Ale já jsem rád, protože to auto bude pořádně udělané a hlavně k tomu je i to, že já teďka vyrážím za Peťou do Valmezu, do Emaxu a dneska budu práškovat díly, co jsme tam odvezli, protože jsou opiskované, takže dneska si vyzkouším práškování, jsem na to sám zvědavý. A my jsme si řekli, že když se to dělá, tak to vyhrotíme, klasicky. A jedem teďka vlastně práškovat spoustu dílů od uchytek, po části motoráku, ramena, úplně všechno. Neřeknu ti zatím do jaké barvy, dozvíš se to za chvilku. A ty asi jdeš vyvařovat a jadu lakovat, ne? Jo. OK, tak zatím. Právě jsme dorazili k Peťovi do Emaxu. Budem si ukázat, jaké díly budeme dělat, do jaké barvy budeme dělat. A ukážem si i proces práškování. Takže jdem na to. Tady tohle je Peťovo království. Já jsem tady, vlastně když jsem renovoval Evo, tak jsem tady byl při celém tom procesu. Chtěli jsme to celé udělat za noc, úplně za kompletní celou noc. To jsem tady třeba od 7 do 6 do rána, ale chtěl jsem to mít, tak jsem tady prostě rubal s klukama. Tady je obrovská pískovačka, která funguje tak, že vlastně ti vyjede takový hák ven, ty si tam naskládáš věci, zavřeš to, je to takhle celá ta komora vysoká a vytáhneš úplně takřka dokonale opiskované díly. Není to klasický písek, ale jsou tam takové speciální kuličky, které si nastaviš podle tvrdosti. A je to nějaká profi pískovačka, no, takže tady je prostě jednoduše a rychle. Doma, já mám takový pocit, že to jsou moje kola. Ale tak Peťa má čís růžové, ne? Nemá. Má? Nemá. On měl moje, já mu hned ho zdrbu, počkej. Peťo? Hej, či jsou ty růžové kola tady? To jsou moje kola? A co ty dělají? Ne, nenecháš si je. Já to teďka celé natáčím, kamo, já jsem tady rovno řešil, že to jsou podle mě moje kola. Takže jsou to moje kola, kamo. Jaký paragon, já nepotřebuji paragon, já vidím svoje kola tady. Oni jsou podepsané, Lucky Boy. Jsou to moje kola. Zase je hodný, protože řekl, že byly to podřené, takže mi je nastříká na novo. Takže, než jsem stihl přijet, tak kluci stihli opiskovat všechny díly. Jsou to ještě nějaké nedostatky, které teďka doladíme. Jsou tam jakoby nějaké usazeniny, tady to je nejspíš nějaká guma nebo něco. Všecko ještě odšprtáme pryč. Je to očištěné, že si říkáš, to je dekontaminované v nějaké lázni. Takže je to dekontaminované v takové speciální lázni. No a všechny tyhle díly, to znamená nápravy, stabíky, všechny ramena, spousta plíšků i do motorového prostoru, anebo objímky různě, co drží jakoby trubky a věci, tak všechny půjdou do růžova. Uvažili jsme dlouho, jestli to udělat nebo ne, ale nakonec jsme se hecli a uděláme to celé úplně komplet. Takže tam bude spousta doplňků, nebo je to černé, bude to všechno do růžova, bude to taková divočinka. Ale viděl, co se děje prostě se 14 a když už se to dělá, tak to uděláme všechno. Chceme, aby úplně do všech míst se dostal ten prášek, tak kluci mi vymýšleli takovou fintu, že rozstřínou takhle takovou gumovou hadici a rozprostře se vlastně v tom místě, kam se ten prášek nemá dostat. Protože jde to těžko dostat pryč. Vlastně kluci ukazovali, že ty kola, co jsme si ukazali na začátku, ty moje kola, tak ty kola, které jsme měli na začátku, tak vidíš, že tam byly několikrát v tom práškovacím stroji a pořád nejsou úplně dokonale. Na to je třeba taková speciální lázeň. A proto fakt musíme co nejvíc eliminovat to, aby ten prášek nebyl tady, kde jsou unibaly, nebo tam, kde jsou závity a všechny tyhle místa prostě musí být pečlivě zadělané. Já to těším. Těšíš se na to, Domko? Nevím sice, co se děje a co se robí, ale těším. To je do tvoje 46. Aha, tak
to zatěžit. Hej, budeš mít růžovou 46. Takže počkáme teďka na kluky. Všechny díly máme kompletně očištěné. Máme všechny místa, které chceme, tak máme zadělané tou gumou. A teďka se pomocí tady těch kolejnic odvezeme do toho boxu. A vlastně pomocí statické elektřiny, nejspíš se teda budu muset dotýkat toho plechu, protože už ho mají hodně zabarvený. A pomocí statické elektřiny se vlastně ten prášek nalepí na ty díly. Nejdřív to budeme lakovat bílou, protože potřebujeme, aby jsme dosáhli takhle růžové, jak je ten bežbar, tak musíme potrat základ bílý, protože ta růžová nekryje tak dobře. Teďka všechno dáme do bíla, vypečeme to a potom se to dá celé do růžova a bude to hotovo. Peťa mi každopádně dovolil, že si to dneska může vyzkoušet, takže si to vyzkoušíme a uvidíme, jaké to je. Doufám, že to kopání tou elektřinou nebude cítit. Je to cítit ta elektřina, když se toho dotýkáš? Jo. To kopne. Super. Počkej, to se musí jako dotknout toho háčku? No, tak ho chytneš se jak kdyby teďka háček. A to kopne hodně, že? Ne, to je také jemné pošibrání. Jo, určitě. A to tam budeme vozit po jednom tom, že? Čím to je záček, to bude? Asi jo, to bude nejmí kopat. A všichni, co se dívají, tak to taky v životě nedělali. Každopádně ten proces teda ještě jednou si zopakujeme, dovezeš to sem, opískuje se to, chemicky se to očistí, pak se to dočistí, zadělají se všechny místa, které nemají být barevné a teď se to jde práškovat. Já vím, že Peťa je úplně alergický na to, když říkáš komaxid. Že ono to není komaxid, komaxid je jakoby značka toho prášku, ne? Takže tohle jakoby není komaxid, je to klasické práškování. V podstatě bere práškování jako komaxid. To vlastně opukáš, každý kus, slyšet postupně. A teďka ono to přes tu hadici, to se z toho pytle přímo do té pistole. Jo, kde se to nabíje statickou vlastně elektřinu. Aha, a tady si nastavíš plus minus, to je, kolik toho jde asi, ne? Přesně tak, dal jsem ti to na 45, to bys to tam měl. Aha. Překytneš si to. Počkáš chvilku. Aha. A potom... A jenom prostě ono se to asi přichytí na to místo rovnoměrně, že? Jo. Můžeš kroužit rukou, jak kdyby... Aha. Jo. Můžeš takhle zleva, doprava. Aha. A tady to úplně bohatě stačí. OK. Ten zvuk je hrozný, že? To se vždycky lékneš úplně, no? Dobrovolně se budu nechat probíjet elektřinu, to nevím, jestli dobrý nápad. Ty vole, ty to koplo jak svině. Jak to, že to? Proč je to velký kus? No. Hej, ty to, jo, tak pojď ty frajere. Já si chytnu kameru a můžeš ty. Chceš to chytit? No. Tak to chyť a... Tebe to nebolí? Ne, ty už jsi zvyklý, že? Slyšíš to doma? Slyšíš to? Jo. Jsem baba, přiznávám to. Domku, já bych chtěl vidět tebe, ty jsi hrdina, ale kdybyste nedostal pecky. Ne, to nebylo. Ne, tak pojď. Vyměníme, pojď a budu kamerovat chvilku. Tak? No? Ne, ty jsi dotrhl v prvnou. Tak to vidí prstem. Toto? No. Je tu? Tu. Se to dokud nemůže stříkat, to nic nebude dělat. A daj. Teď držíš, protože tačíme. Okay, to co bych teď dělá? Tak zkus na tu velkou, tady. Tady to pí. To by to nevadí? Ne, to není možné. Ale fakt je, jakože nic.
Jak je to možné? Mám možná nabralou země na gonty. Zkus to stříkat. No. Ne? Jak je to možné? Ale to si baba. Ne? Jako ty necítíš vůbec nic? Ne. Tak to není možné, kamo. To není možné. To je těma pumama, určitě. To je pumama. Všechny tři. Ten si tak tyčkou, že teď ať to vychytat. Radíš se, když je zahákneš, přichytneš si a odvezeš je tam, dobře. A to ať souměrně, ať se ti to nerozpohybuje. Takže přijste, kdyby nás někdo zavřel třeba. No, však jo, protože máš vytopeno na 40 stupňů. A pojedu od tamte? Pojedu od vás. A teď se to necháš ještě jakoby dost... Vykládám, no. To, co můžeš podívat, jak se tam lakuje. Když mi to máš širo. O, tady mi to uteklo v tom hrdu. Víš tady? Jsem asi nezastřikl. Nahoru na to, že jsem to dělal poprvé v životě? Žádná věda, že ne? Ne? Pěkná růžová, líbí se mi. Ne, teďka na to přijde ta vrstva té růžové, a na to si počkáme, až to tady přijde vyzvednout. Teďka to bude trvat třeba ještě kolik? Další hodinu a půl, že? Hodinu určitě. Než to teďka ještě dopečeš tam to, musíš to nechat schladnout, musíš to tam zavést na růžovo zase a pak zase 20 minut. Tak. Tak jo, máme hotovo. Jsou tam nějaké chyby, ale já jsem ani upřímně nečekal, že to na poprvé udělám úplně na 100%. Každopádně jsem moc rád, že jsem to mohl vyzkoušet, takže díky Peťo. Určitě přijdu někde na brigádu, až bude víc času. A domko půjde se mnou. Ty budeš hlavní probíječ, kámo, ty to budeš držet a já to budu... Já to budem točit všechno. No ne, budeme pěkně spolu makat. Tak jo, jedu zpátky na garáž? Tak jedem. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.